Když jsme slavili ty třetí vaše narozeniny, tak jste chystali takový projekt a myslím, že se podařilo, protože to tady vidím a tady opravdu funguje komunita, která chodí pravidelně běhat, máte místo, ze kterého vybíháte a vlastně vedete tady různé běžecké kurzy. Co bude příští rok? Co bude na těch pátých narozeninách? Tak, bude to vždy překvapení, teďka nechceme nic prozrazovat. A je to oběhání? Je to všechno oběhání, jo. Je to oběhání. Co bys vzkázal čtenářům vašeho blogu Running 2.cz? Hlavně, aby si všechno užívali. Že není to o nějaký... Já jsem myslel, že řekneš, zaregistrujte si to, odebírejte maily. Ne. Já si myslím, že právě o tom... Zaregistrujte si to, odebírejte maily. Running2.cz ale myslím si, že to hlavní je, že prostě když lidi poznají, že si to i my užíváme a že chceme, že to užívali oni, takže to pro ně bude daleko zajímavější, že budeme k něčemu nutit, nebo když se budou hnát za výkony. Já se třeba občas snažím prostě jít něco na výkon, ale chci to přitom zároveň užít. Takže prostě to primární je, aby to byla zábava, aby nás to bavilo, proto běháme v přírodě, proto běháme s kamarádama tady, že to tady není jakoby vyloženě trénink, ale je to o tom, si při tom běhu pokecat, říct si prostě, co se kde povedlo a vyčistit si hlavu. Takže gratulujeme, všechno nejlepší a hodně štěstí do toho dalšího pátého roku. Jo. Velká gratulace. Díky moc. Já jsem měl to štěstí a vlastně to byla vždycky náhoda, že jsem skoro vždycky byl na všech narozeninách, možná i už o těch prvních, jako aniž bych to tušil. Já jsem vlastně o tom vašem projektu psal a psal jsem o něm, jakože jsem zvědavý, jak dopadl a sám jsem překvapen, že dopadl až sem, až 4 roky. To znamená, teď běžíme do toho pátého, vy běžíte do toho s Michalem, do toho pátého. Velká gratulace. Děkujeme moc. Já se zeptám spíš, jako, kdo vás čte? Jsou to ženský, jsou to chlapi, jsou to mladí, jsou to staří? Ne, tak to já vím úplně přesně. No já to vím, proto se ptám. Samozřejmě naši cílovou skupinu známe, jsou to běžci, hlavně začátečníci, protože problém je v tom, že plno lidí vůbec neví, jak začít, nebo většině začátečníci, protože začnou a potom jako nevědí, co mají dělat. 60% jsou to asi ženy, 40% muži. A převládají velká města před menšími. Opravdu? Nejvíc je to Praha a střední Čechy, no, tak jako sledujte nás víc třeba na Moravě, jak jsme Moraváci. Potřeba i možná tu komunitu těch úplně těch začátečnických běžkyň dám, které běhají v kurzech Prostě běž. A ty jsou právě více z menších měst a obcí, takže to možná musíme nějakým způsobem společně propojit. To určitě a my samozřejmě budeme chtít dělat i nějaké projekty víc na Moravě nebo i dál v Čechách, aby prostě i lidi si mohli nás ošát jinde. No takže já už jsem to říkal Michalovi, registrujte si running2.cz, tady dole pod videem je link. Tady máme na společném výběhu Running 2, tak Kašnek nemohl chybět, protože ten je na všech závodech. A chtěl jsem se tě zeptat, ty čteš Running 2? Čtu pravidelně a to, co Michal se Soničkou píšou, protože mě v podstatě zajímá ten jejich životní příběh nebo ta životní filozofie těch jejich výběhů a všeho, co dělají kolem toho. Takže je to ten jejich příběh, jako to jejich srdíčko, ta jejich duše a zároveň je teda v tom i tak ta přidaná hodnota o tom běhání tam je taky? Je tam i ta přidaná hodnota o tom běhání, protože vlastně když to v lednu založili, nebo dělali to teďka znovu ty výběhy, tak jsem sem začal chodit. A je to takový jako fakt pohodový, člověk se tady pozná spoustu jiných lidí, pokecá si s něma, zasměje se, hodně se zasměje se Soničkou, když běží vzadu, protože s Michalem to nejde, on si nasadí své turbo a to se vždycky zdrhne. Jak tady ty čtvrteční, páteční výběhy jsem pochopil, jsou tak, že vždycky v pondělí, ve čtvrtek Michal běží vpředu. Jo, a Sonička běží vzadu, nemusíte se bát, je to většinou 6-7 kilometrů, výjimky existují. Dneska jsme běželi 10. Výjimky existují přesně, jak jsou. Oslava narozenin je 10. Tak. Ale pak to bylo, jako, je to pohodový, to tempo je někde mezi 7 minut na kilometr, jako, takže je to fakt úplně v pohodě. Je to vlastně pro všechny začátečníky. I kdo běháte s Edou a na tom jeho rozběhni se s Edou za 28 dní, nebo prostě běž,
tak si to přijďte vyzkoušet. Je to každý čtvrtek 18:20, pokud zrovna Michal se Sluníčkou neběží někde jinde. Slyšíte. Super, děkujeme. Taky, mějte se hezky, ahoj.